Zdravím vás, moji milí, doufám, že jste v pohodě. Tak se podíváme na raky. Takže raci, co nás čeká v březnu? Jak nám bude v březnu? O čem pro nás bude březen 2024? Takže raci, o čem bude březen? Máme tady kartu věže a kartu měsíce. Tady je nějaký vnitřní uvolňování, odcházení od něčeho, co tady dávno nemělo být. Ta věž, jo, to je změna, která nám taky může přinést pochopení, proč jsme něčemu někdy v životě nerozuměli, proč jsme se nemohli posunout, proč jsme měli takovýhle vztah, proč jsme měli takovýhle dětství, proč jsme měli takovýhle vztah s matkou. Zbavujeme se emocí, které nám přinášejí nejistotu. No. To je takový, jde se dopředu, aniž se ví, kam se jde, ale podstatný je, že se měníme. Tak se podíváme na to, na lásku, na vztahy, na to, co budeme dělat, a nebo na práci. A na finance. Takže v minulosti, radci, tady jste se na něco podívali a říkali jste si, tuhle kapitolu v životě potřebuju uzavřít, potřebuju něco nového, potřebuju to dělat jinak. Potřebuji jinak uzavřít nějakou kapitolu ve svém životě než v minulosti. Jo? To znamená, že prostě něco v minulosti přišlo a vy jste si říkali, tentokrát se na to podívám jinak, na tuhle možnost, příležitost, nabídku. Tady je sedm pentaklů, král mečů. No ten král mečů se potřebuje rozhodnout. Než se ale, tady je taková energie, že jste rozhodnutý, ale musíte na něco ještě počkat. Vy jste rozhodnutý o nějaký změně, ale musíte počkat na něco, jak dopadne, abyste mohli udělat to rozhodnutí přesně. Ale to rozhodnutí se něco změníte tady už. Soustředíte se, že odejdete od nějaký fantazie. Aby vám bylo dobře, jo, abyste vy sami se cítili líp. Spokojeně. Jo. Tady v polovině března tady je nějaký boj s nějakým pocitem nedostatku. To se může projevovat různě. Jo. To může být obavy z toho, co přijde, to může být strach, to může být takový se zlobení, to vás někdo může editovat, to na něco budete muset třeba víc čekat. Ta duše říká, že potřebujete spojit nějaké věci dohromady. Královna hůlek obyčejně je dobrá v tomhle, jo? Spojovat práci, osobní život, spojovat nějaké požadavky z té práce tak, aby jste na nich mohli i vyrůst. To okolí vidí, že se něco děje. Jo? To vidí, že tady je nějaká změna ve vaší energii, že se chcete pohybovat a dopředu. Nebo že někdo to taky vidí, že se pohybujete v kruhu, ale že něco děláte, jo? Že se prostě měníte. Že můžete jako rak, že my chodíme tak jako nepřímo, my chodíme do strany a zase naspět a takhle si to tak jako myslíme. Tady je, soustředíte se na štěstí, být šťastný mezi lidma, který dovedou být šťastný, nebo milý, nebo hodný, nebo takový ten pocit soudružnosti, abyste taky mezi nima mohli být sami sebou. A ta umírněnost, to je nějaký výběr střední cesty. Jo. Může tady být nějaký zdržení, ale
Tak si na to doložíme. Takže proč je tady v minulosti ta karta světa? V čem je ta karta světa? Takže 10 pohárů, které přišly otočený, 3 meče, 6 pentaklů. V minulosti jste ukončili takovej ten pocit, že něco, co by mělo fungovat a přinášet spokojenost a nějaký naplnění a radost, že se to nestalo, že vás to neotevřelo, že vás to neposunulo dál. Naopak to přineslo takový překvapení a uvědomění si, že něco v tom životě nebylo v minulosti vyrovnaný. Jako upozornění na to, jako kdybyste nemohli najít to správný mádáti dál v tom životě. Nedostáváte liste to, co jste očekávali, protože jste hodně dávali, ale to, co se vám vracelo, vám přinášelo spíš takovou energii, že jste nebyli sami ve svý kůži, jo? Že jste to tak necítili, že jste něco třeba chtěli a nebylo na to ani čas, ani energie, ani tady nebyl nikdo, kdo by tohle, kdo by vám pomohl, jo? Kdo by vás vyslechnul. Jako by tady byli lidi, kteří vás obklopují, ale nespolupracují nebo vás nevidí, neslyší. Jo? Tady byl nějaký konec, který nepřines ten pocit vyrovnání nebo stability. Nebo kdybyste něco ukončili, tak byste věděli, že tohle vám nepřinese to vyrovnání a tu stabilitu. Jo? Co teď? Měsíc, rytí z poháru, vůz. Ale tady jsou emoce. Takže říkáte, že se chcete otevřít emocím, ale jako kdybyste chtěli těm emocím víc věřit než v té minulosti, abyste jí mohli věřit. A když, protože si říkáte, když budete víc věřit svým emocím, tak se můžete v tom životě změnit, což znamená někam posunout. Ale jako kdybyste si dávali na to teďka čas? Ty správné emoce, jako rozumět těm svým emocím správně, abyste se vydali na tu správnou cestu. Jo, tady je totiž překonávání, vy mi tady říkáte, že čekáte na to, až se budete moci vydat na tu cestu, ale ta cestu, kterou si zvolíte, tak tady potřebujete něco vyřešit. Může se to týkat buď plánování přesného, ale spíš nějakých materiálních věcí, nějakých hmatatelných věcí. Jo? Ty se potřebují přesně rozhodnout, abyste věděli, že na ten budoucí krok, který chcete udělat, vám přinese, já nechci říct, jako vyléčení všech hmotných problémů, ale větší jistotu, že vás ty materiální věci v budoucnu nezaskočej. Jo? Pro někoho to může platit, že si potřebuje vyřešit něco prostě s financema nebo s bydlením,
A potom se může vydat na nějakou cestu, že bude mít víc čas na sebe, na své emoce, na své tvoření, nebo na otevření se prostě na nějaký jiný kapitoly ve vašem životě, v osobním životě. Jo? Je zase ta věž. Odcházíte tady od něčeho velmi klidně. Jste otevřený, hlavně otevřený tomu, abyste nalezli, můžu říct sebe, ale nějaký klid. Nějakou pohodu, ať je to cokoliv. Jo. Díváte se dovnitř do sebe a říkáte, že byste chtěli cítit takovej ten pokoj v tom životě, jo? Že víte, že bude, že bude klid, že to prostě zvládnete, že se na sebe můžete spolehnout, vy na sebe. Jo? Abyste přestali žít takovým způsobem, že si něco naplánujete, vypadá to dobře, věříte tomu, věříte někomu, že to zvládne a pak od někud prostě na vás něco spadlo. A celý se to rozpadlo, to, čemu jste věřili, kam jste šli, tomu, jak jste chtěli, aby věci fungovaly, nebo věřili tomu, jak věci fungovaly. Jo? Můžete si taky myslet, že až vyřešíte prostě nějaké hmotné věci, pak vás to pustí se víc vydat prostě za tím, co cítíte, že je pro vás správný. Vydat se na nějakou cestu. Ale vidím tady vás, jako že to děláte, že to nejdřív musíte vyřešit v sobě, abyste... Máte dvě pětky, tady máte kolem 15. března nějakou nejistotu ve vašem životě. A zase 8 pohárů. Jo. Jako kdybyste říkali, že akceptujete tu nabídku té nejistoty, ale že prostě musíte se posunout v tom životě dál. Že to tak cítíte, že to je pro vás nejlepší řešení, jo. Jako kdybyste říkali, dobře, já jako akceptuju to, že mám nějaké nedostatky, že mám nějaké chyby. A že na základě toho, ale mám sebe, jo, můžu si víc věřit, protože vím víc, kdo jsem, co můžu, co realisticky můžu v tenhle moment udělat nebo dokázat tak, aby přišel nějaký ten pocit klidu. Klidu. Ten klid. A potom z toho klidu budou ty emoce, kdy se budete mít rádi a budete víc věřit, že vás někdo jiný může mít rád. Jo? Protože tady může být jako nějaký hlad po lásce od nějaký zpřízněný duše. Tady můžou být okolo lidi. Jo? Ale jako tohle tady vám chybí hodně. Tahle hloubka. Vy tady říkáte, dobře, já něco prostě budu obětovat ze svýho komfortu životního. Chci obětovat, akceptuju tuhle oběť, půjdu touhle cestou. Jenom by přišla prostě nějaká něco hlubokýho, emocionálně hlubokýho, nějaké otevření mý duše. Ta duše vás do toho nutí na tu cestu totiž, jo? Ta vám říká, tady udělej ten posun, podívej se na sebe, probuď se, a dej se na cestu, doslova. Probuď se, uvědom si, co máš, král pentaklů. Tady je nějaká cesta k sebevědomí.
No to dává smysl, jo. Když se vydáte na tu cestu, že se vzdáte svýho komfortu, naleznete sami sebe, tak potom po nalezení sami sebe najdete naspět ten komfort, ty materiální věci, ale který vám budou vyhovovat. Já? Jako kdybyste vyšli ze zámku do podzámčí, ale v tom podzámčí vám bude líp, daleko líp, budete to vy, než v tom zámku. To okolí to vidí a nevěří vám. Jo? Dva meče, sedm pentaklů, rytíř, žohůlek. To okolí vidí, že se chcete posunout, že chcete odejít z nějaký fantazie, kterou vám někdo třeba nabízí, jo? Nebo kterou jste se naučili jako způsob přežití tenhle stresující život. Jo? Takový to bude jednou líp, něco se stane, od někud něco přijde. Jo? Což je nástroj, taková unikání prostě do toho světa představ z té reality. A to okolí to vidí, že to děláte do určitý míry, jo. A teď čeká, že vy se ale zastavíte, jo, že se zastavíte na půl cesty, že to nedokončíte, jo, že se začnete točit v kruhu, že uděláte nějaký malej prostě posun a pak se zase vrátíte, jo, řeknete, hele, zkusila jsem to, nešlo to, tak to na chvíli odložím. Tohle si myslí to okolí, jo? Takže ono to okolí vám jako, vás jako neblokuje, protože vám ale nevěří. Jo? Takže tam není podpora v tom okolí. Jo? A vy to říkáte, no, že to nemusím říkat. Jo? Že bohužel jako cítíte takovou určitou jako lítost, ale že ta budoucnost, že jestli něco chcete změnit, že to budete muset udělat sami, jo? Protože jedete do nezávislosti, což ale je životní zkušenost. Jo? To vám pomůže. Hele, nový začátek. Takže, ale po nějaký době, jo, na konci března si uvědomíte, že ty věci nepůjdou tak rychle, jak by měly, ale pořád jste na nový cestě, jo, pořád se prostě držíte té své představy, že resetujete ten svůj život, že něco novýho začne, budete pracovat na těch svých obavách. Hodně na těch svých obavách. Ďábel 9 mečů, jo. Budou se vám vracet takový ty myšlenky naspět, že byste měli počkat, že byste měli přestát, že byste měli začít dělat něco jiného. Ale já ten ďábel není tak... Není tak vytrvalý, nemá takovou sílu jako ta karta blázna, jo. To je prostě ten nový začátek. Takže vy jdete se naučit, to bude takový ten první krok, přemáhat ten svůj strach z toho nového začátku. A pak teprve bude moci něco nového začít. Jo? Takhle to tady máte. To znamená, že vás tady čeká taková energie, jo. Já vím, že něco začíná, vy to tady cítíte, ale nejdřív prostě se musím na ten nový začátek místo té obavy těšit, pak ten nový začátek může začít. Jo? Si uvědomujete, akceptujete, že jakoby se ta vyšší síla, řekněme vyšší síla, vás ptala, opravdu to radci myslíte vážně? Opravdu to myslíte vážně? Dejte mi nějaký důkaz a pak vám bude pomoženo.
Jo. Takže jestli to opravdu myslíte vážně, vydržte. Vydržte, zkoušejte to, věřte si, ale věřte taky, že ten nový začátek nejen, že zvládnete, ale že bude lepší. Že to pro vás bude lepší a že to pro vás je jako další krok na vaší cestě k životem. Jo? A že pak přijde další krok a další krok. Jo? Já vím, že se to blbě poslouchá, že se líp poslouchá, že by přišlo nějaké velké vítězství, ale tohle je to vítězství v té změně. Akceptování, že dovedete mě jako překonávat ty obavy, znaky nestability. Jo? Obavy, že můžeme prohrát. Jako každá prohra, když se díváte na život, že každá prohra je jenom zkušenost. Jenom další zkušenost, ale to vítězství stejně jednou přijde. Tak je to daleko lepší, než si říct, že počkáte na někoho, až přijde a pomůže vám vyhrát. Tak se podíváme na práci a na finance. Tam je to velekněžka, no. Tam to moc z toho neuvidím. Já. Tam můžete se řídit hodně intuicí. Poustevník. A vy víte, co máte dělat, jo. Jako kdybyste si uvědomovali, může být taky změna v práci, jo. Že si uvědomujete, že vás čeká něco pracovního, co vás může stát hodně sil, ale že jste k tomu voláni, jo, ten poustevník to cítí, jo, že jste voláni udělat nějaké změny, co se týká vaší práce, abyste mohli zase, tady mám blázna, abyste se mohli cítit sami sebou volnějc, abyste v podstatě našli nějakou novou cestu, jo, to je ono. Já si myslím, že to bude hodně, že se tohle hodně, tenhle výklad může týkat toho, co děláte. Je tady nějaká nejistota, v rozhodování, abyste to je o té víře v sebe, jo? Abyste si věřili, že se vydáte na tu správnou cestu, ale jako ta čtyřka pentaklu, jo. Tady překonáváte, nechci říct přímo obtížně finanční, ale ty finance, budete na to opatrný. Na druhou stranu jste tvrdohlaví. Jo. Tady nějaká výdrž během toho března. Jo, postavit se za sebe a říct si, že tohle je pro mě úkol vyřešit si tu práci a vyřešit si ty finance. Moc o tom nemluvíte, jo? Ta velekněžka mi toho moc neřekne, ono je to vevnitř ve vás. Jo? Můžete to hledat, jo? Můžete hledat vlastně nový směr v práci nebo ne jako úplně nový typ práce, ale jak se postavit víc za sebe třeba v té práci a nebo se vydat novou cestou v nový práci a dělat to tam jinak. Jo? Vybrat si jiný lidi třeba okolo sebe. Tohle ďábel zrovna není nejlepší. Jo? Abyste se cítili prostě dobře. Jo? Tak se podíváme tady těch 9 pohárů, co nám říká. Co nám radí karty. Pět pohárů.
Král pentaklů. Mečů. Nebuďte zklamaný z toho, že... Nebuďte zklamaný z toho, že máte takový pocit, že nejste tak úplně úspěšný, co se týká v tom materiálním světě třeba. Nedejte se tím zastavit, jo. Jako... Nedejte se zastavit takovým pocitem zklamání, že nejste tam, kde jste si představovali, že byste měli být úměrně ve svým věku. Hledejte spíš nějakou jinou, jako nějakou myšlenku, jako nějaký nápad. Jo? Hledejte nový nápad. Je to daleko lepší, než myslet na to, že vás něco třeba zklamalo nebo trápí, nebo že nejste takový, jaký byste měli být, nebo že vás někdo nevidí. A co vám radí oráklové karty? Tak co vám radí oráklové karty? No, tak tady je zastavení. Takový, uvědomte si, že potřebujete naplnit něčím tu prázdnotu. Takový ten pocit zimy ve vás. A k tomu potřebuje to zastavení, jo? To je o tom, že to chce ten čas. Od toho poloviny března do konce toho března můžete mít takovýhle pocit hledání naplnění v tom životě, toho smyslu, toho, kdo jste. Je to taková jakoby prázdnota z toho, a jak dál z té prázdnoty. Ono to je takový, že ten život je přeci jenom má svoje tajemství. A že potřebujeme akceptovat tu nejistotu, jo? Takže tady ta prázdnota je, kde ten život začal i končí, jo? Na jednu stranu to může být velmi uklidňující. A takový... jako napětí, že něco nového může začít, na druhou stranu, to může přinášet tu obavu z toho neudělání chyby. Můžete se cítit jak velmi malý, ale i velmi velcí. Mějte víru v život. Akceptujte tu neznámou ve vašem životě. Ve tmě může cokoliv vzniknout. No. Odpočívejte a věřte. Věřte v život. Věřte v to, že nám ten život přinese hluboký odpočinek, to je ten klid v tom životě, který chcete. Protože z toho klidu, když něco potom jste schopni dělat klidem, s klidem, tak je to vždycky autentický. A co je autentický, co je pravý v tom životě, to nemůže přinášet bolest. Tak jo, moji milí, děkuju. Že mi dáváte tuto energii a přeju vám, ať máte pohodový březen, rojáčci. Takže děkuju moc. Ráda vám udělám výklady. Podívejte se dole pod video, je tam spojení na mě. Podrobnosti o výkladech taky máte na webu jahodovitarot.cz a mějte se krásně. Tak jo.
Mějte se krásně, brzy se uvidíme, na shledanou.